Dobrý večer, já vás vítám, jsem rád, že jste se sešli v takovém hojném počtu a že se nám bude opravdu skvěle dneska hrát. Dnešní koncert našeho tanečního orchestru Základní umělecké školy v Roudnici nad Labem se koná v rámci Roudnického hudebního jara, pořádaného kulturním zařízením města Roudnice nad Labem. Já děkuji tomuto zařízení, že nám umožnili zde tento koncert jako každoročně uspořádat a je to vlastně taková hlavní akce naší sezóny celoročního snažení, kde vlastně předvádíme, co jsme se za celý rok naučili a osvěžíme si i skladby z minulých let, které jsme si oblíbili a které si opět rádi zahrajeme. Vzhledem k tomu, že vidíte, že ten orchestr náš se neustále rozrůstá a že už teda opravdu máme suprový velký big band, tak se můžete těšit na to, že dnes uslyšíte hlavně skladby z období swingu. Jo, bude to swingový žánr, který zde bude zaznívat a který je pro toto obsazení ten nejlepší a nejúspěšnější v dějinách populární hudby. Takže myslím, že se máte opravdu na co těšit. Písničkou, kterou jsme si vybrali jako první, tak to bylo Tuxedo Junction z repertoáru Glenna Millera. A následovat hned bude česká písnička, protože swing byl vždycky i výborně zabydlený v českých zemích a myslím, že byla velká chyba, kdyby zde nezazněla aspoň jedna písnička od Jaroslava Ješka, kterou jistě všichni dobře znáte. Bude to David a Goliáš a zaspívá nám ji Lucka Topinková. Člověk na člověka jako kat, podívejte se na ně, musíte naříkat. Obr do pidi mužíka mydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čteme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká bída. Jak ti bídní filištíni válku vést nebyli líní, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl bratrům homolky. V pochodu se cvičil v hodu, dal si prvnička příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se valej, vždyť jsou malej, takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje, když mu ale obr plivnul do očí. David se otočí, prachem zatočí, když začínáš, no tak Tomáš, byl jsi velký, já měl kuráž, a jaký byl Goliáš. Takže to jsme se seznámili se swingem, který je charakteristický pro české země. Ten americký swing zněl trošičku jinak v tu dobu a takovým hlavním, třeba já bych řekl tvůrcem té swingové hudby, byl Benny Goodman se svým orchestrem, který opravdu razil tu nejtvrdší, takovou tu nejdokonalejší linii té swingové hudby. Nyní uslyšíte píseň Sing, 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 je to skutečně píseň od Louise Primy, který to byl zpěvák a bavič, který v době swingu byl velice populární a byl populární hlavně tím, že ty jeho vystoupení byly opravdu legrační, prý se říká, já už to teda nepamatuju, ale
Říká se to. No a Benny Goodman převzal jednu jeho píseň Sing, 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 velice populární, a udělal z ní instrumentálku. A tu my vám teď zahrajeme. Ale abyste nebyli ochuzeni o ten text Louise Primy, tak já vám aspoň začátek toho textu řeknu. Já jsem totiž dříve myslel, že to je o vězních ze Sing Singu, jak utíkají. Není to tak, jak jsem se dozvěděl, tak text je asi takto. Zpívej, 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 všichni začněte zpívat. Ladída hou, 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 nyní zpíváš s houpačkou. Totiž houpačka a swing, to je jako synonymum, že jo? Takže Google mi to takhle přiložil, já za to nemůžu. Takže dál. Dál to ještě pokračuje. Zpívej, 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 a když hudba odejde, všichni odejdou do města, ale tady je něco, co byste měli vědět. Hou, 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 baby. To je asi všechno. Já myslím, že je lepší. Já myslím, že bude lepší, když te radši zůstane u ty instrumentálky. Chtěl bych jenom říct, že v této skladbě vždycky zazářil fenomenální bubeník Gene Krupa u pana Goodmana. A u nás teda jsme Genovi jsme nevolali, protože máme také vynikajícího bubeníka Tomáše Hořenína. Dále již bude následovat opět píseň, bude to známá píseň Noc a den od Cola Portera.
Tato píseň, v této písni se zpívá o tom, že myslím na tebe v noci i ve dne. V podstatě to se v obměnách tam neustále opakuje, takže není potřeba dál překládat. Anička Melicharová nám ji zaspívá a solo tam bude mít Noé Ellis na trubku. Následovat bude opět instrumentálka Take Me Out to the Ball Game. To dalo práce se to naučit. Tak a toto je skladba, která vznikla už na počátku minulého století. Je to písnička, která zpívá o tom, v překladu je to ve mně sebou na baseball. A z této písně se stala baseballová hymna. My tu píseň hrajeme obzvlášť rádi, protože zde máme několik baseballistů. Kdo z vás hraje baseball? Jeden, dva, no moc se nehlásej, no tři, já myslím, že by se jich našlo víc. Takže tuto píseň zpíval mimo jiné i třeba Frank Sinatra. Já když jsem to hledal na YouTube, tak jsem to tam našel v úpravě jako Valčík pro dechový orchestr. No, my od nás uslyšíte trošku jinou swingovou úpravu.
Solo zde zahraje Hugo Pohořalý. Pro naše hráče vznikne trošku taková přestávka. Teďko zapomeňte na swing. Já bych chtěl říct takovou jednu věc. Všichni se diví, kde pořád bereme nové zpěvačky, protože starší odcházejí, nové přicházejí a neustále není čemu se, takhle, je čemu se divit, jak ty zpěvačky jsou dobré. A je to proto, že máme vynikající zázemí. Je tu třída paní učitelky Miroslavy Šikulové a Jany Štěrbové a paní učitelka Šikulová nacvičila se zpěvačkami dvě čísla, které vám tu předvedou sami, bez nás. My by si odpočineme. Yeah.
Takže já děkuji našim nadějným zpěvačkám, těším se na další spolupráci s nimi tady třeba v orchestru. Dále děkuji taky zvukařům, že jim takhle komplikujeme práci a oni to takhle rychle dokázali zvládnout a uvést všechno, že můžeme dále pokračovat. Náš orchestr vám zahraje píseň Love, teda pardon, není to Love, je to Love, nejsou to peníze, je to láska. Neplejte si to. Písničku zaspíval, kdysi zpíval také Karel Štědrý pod názvem Písmena a zaspívá nám ji Eliška Kocourková. Všimněte si také, že v této písni, ještě chci podotknout, má solo tady Roman Horký, kterému gratuluji, dneska má narozeniny, takže toto solo velmi narozeniny. Doufám, že solo zahraje ve stoje, takže můžeme. Další skladba, kterou nyní uslyšíte, je z pera jednoho velikána swingové hudby, Duka Ellingtona. Duke Ellington ten nebyl vyloženě jenom swingovým autorem. On začínal už v dobách jazzu, ještě před swingem, a ve svých pozdějších letech se pokoušel úspěšně teda snad skládat i vážnou hudbu, takže byl to člověk velice vzdělaný. Říkalo se mu Duke, což znamená kníže, protože pocházel z velice takové vzdělané rodiny na úrovni, jak se říká, a tam dbali velice na správnou výchovu, takže to byl velice uhlazený člověk a velice, velice takový dobromyslný, osvícený, oblíbený. Já jsem viděl kdysi v televizi na dvojce večer o něm takový pořad, kde nějaký trumpetista na něj vzpomínal a říkal, že pan Ellington, že to byl zvláštní člověk, který poprvé, když přišel k němu na zkoušku, takže tam muzikanti se bavili, smáli se, nezačínali hrát, kdy měli. A on mu říkal, jak to vydržíte, pane kapelníku? A on říkal, a to není podstatný, hlavně to musí být
dobrá nálada, jo. Takže hlavně dobrá atmosféra. Ano, on řekl, dobrá atmosféra. Takže já doufám, že i v našem orchestru je dobrá atmosféra a zahrajeme vám skladbu Happy Go Lucky Locals, což podle mě by mělo znamenat něco jako veselý, jízda veselým, šťastným vláčkem. Bych podotkl, že v této skladbě se opravdu výborně zaskvěli Honza Martinů a Hugo Pohořalý, oba naši trumpetisté. A na závěr před přestávkou, teda neříkám jako na závěr koncertu, po přestávce ještě to bude pokračovat. Jo? Já nevím, jestli jsou zamčené dveře, ale radši to neskoušejte. Takže po této skladbě bude následovat přestávka. A tato skladba je opět od Duka Ellingtona a jmenuje se Nemá to smysl, když to nesvinguje. Zaspívá nám ji Míša Mendelová a opět Noe Ellis a Vojta Tuma tam budou mít sol. Thank you.
chvíli a za 15 minut opět se zde sejdeme. To byla Zorka Kalašová, Dívka k rytmu zrozená. Zaspívala nám písničku od Inky Zemánkové. Dále budeme už zase hrát ukázku z toho světového repertoáru. Uslyšíte skladbu od Counta Basieho, Count and the Blues. Count Basie to byl nejenom slavný kapelník, který měl úžasný big band, jeden z nejlepších a nejslavnějších swingových orchestrů, ale byl to také vynikající a velice populární klavírista, který doprovázel, nebo hrál i solově, nebo doprovázel v menších skupinách, vystupoval. A on byl slavný také tím a známý, že hrál velice úsporně. On skutečně nehrál těch not mnoho, ale všechny ty noty byly prostě, jak mají být. A tuto skladbu nám zahraje Honza Straka.
To byla naše velká naděje a velký talent klavírní Honza Straka. Další skladbou, nebo takhle, zpět. Teď jsem si uvědomil jednu věc. Na dnešní večer jsem pozval jednoho hosta, je to zpěvačka, která nás, nebo spíše už z tohoto orchestru jenom mě, provází už od prvopočátku, kdy já jsem zakládal Big Band někdy před 20 lety. Ježiš, to bych neměl asi prozrazovat. Eva Jirku ne úplně v prvním roce, ale velice záhy začala vystupovat s naším swingovým orchestrem a dotáhla to opravdu daleko, myslím hlavně co se týče jejich schopností. Zpívala i s jinými orchestry, například s Českolipským Big Bandem a myslím, že je pro nás velkou ctí, že si dnes s námi zaspívá dvě písničky. Bude to nejprve When I Fall in Love, kterou známe v podání Cola Portera, nebo v poslední době také s oblibou zpívá Celine Dion, a známý evergreen Blue Moon. Takže už jsem zvu Evu Jirku.
without a love of my own. Blue, blue, you knew just what I was there for. You say we sang a prayer for someone that really could care for. And then suddenly appeared before me the only one my arms will ever hold. And somebody whispered, please don't. And I looked in the moon, it turned to gold. Moon, no, I'm no longer alone. Without a dream in my heart, without the love of my own. Suddenly appear before me the only one my arm will ever hold. Somebody whispered, please tell me. When I looked at the moon, it turned to gold. Moon, no, I'm no longer alone. Without a dream in my heart, without a love of my own. Mám velkou radost, že Eva naše pozvání přijala, protože se mi moc její zpěv líbí. Tak a nyní budeme pokračovat už trošku v jiném stylu, protože už se blíží trošku konec dnešního koncertu, tak trošku utečeme od toho swingu a zabrousíme i do jiných stylů. Takže následovat bude píseň Rocky, nebo píseň z filmu Rocky, která je známá například v podání Maynarda Fergusona, který vždycky jsme to poslouchali úplně s úžasem, co on tam dokázal zatroubit, v jakých výškách a jak to bylo strašně krásné. Tak Fergusona dneska tady nahradí Eric Bornáz a myslím, že to nebude o nic horší. Já bych chtěl ještě, než si připraví noty, tak bych chtěl ještě se zmínit o jedné věci. Náš orchestr se vrátil minulý týden ze soutěže v Litvínově, kde jsme dostali v krajském kole druhé místo, přestože jsme byli oslabeni, protože jsme měli dost nemocných nebo hráčů, kteří se nemohli zúčastnit, ale přesto jsme dostali druhé místo a dva naši hráči dokonce dostali ocenění za mimořádný výkon. A to... Tak. A teď vám řeknu, komu zatleskáme, a byl to Hugo Pohořalý. A Matyáš Ellis na trombón. Oni jsou tam vzadu schovaní, nevím, jestli jste je tam poznali v tom, za těmi stojany, tak kdybyste potom si chtěli přijít pro podpis, tak já vám řeknu, kteří to jsou. No a nyní už budeme pokračovat písní Rocky.
Se trošku chlubíme cizím peřím, protože Erik je ze základní umělecké školy ve Štětí. Ale to je jeden z mála. Takže dále pokračujeme. Jo, další písničku, kterou uslyšíte, tak ta se jmenuje Bárka. Ta píseň vznikla proto, protože v loňském roce jsme se zúčastnili festivalu v Děčíně a tam bylo podmínkou, že musíme hrát aspoň jednu píseň vlastní. Co pak ta hudba, ale ten text, to mi dalo zabrat. Takže písničku Bárka zaspívá Anna Melicharová.
Další rockovou skladbou je Prodavač velounů od Herbieho Hancocka. Já si pamatuju, že kdysi na konzervatoři, jak jsme tuto skladbu hráli v nejrůznějších ansáblech, a proto jsem si na ní vzpomněl a jsem rád, že si ji tady zase zahrajeme. Takže solo v Prodavači melounů zahraje Vojta Tůma na bariton saxofon a Matyáš Ellis, který za toto solo dostal to ocenění. A tímto se dnešní koncert nachýlil k závěru. Já jsem moc rád, že jsme si tady zahráli, já myslím i všichni ostatní si to užili. Doufám, že to přežil. Dobrý, to je bubeník, ten je gumovej. Takže blíží se konec, ještě od nás uslyšíte jednu poslední skladbu Žádný party, na kterou sem zvu i zpěvačky, které ve větším počtu nás podpoří a zaspívají si s námi. Je to taková trošku výchovná píseň a tak se nám půjde potom dobře domů, dobře naladěni. Já doufám, že se vám dnešní večer líbil a těším se s vámi na shledanou. Žádný party, alkohol a party, živí jak to chodí, co se pro mě hodí, vždycky
Já vám velice děkuju. Vidím, že ještě nespěcháte domů, tak my vám ještě jednu přidáme. Děkuju moc, mám velkou radost. Naschledanou.